Tak jo, vzduš, vážení a milí, to jste vůbec nečekali, co? Doufám, že jsem vám udělal velikánskou radost. Já jsem se k tomu taky nemohu dostat. A můžete poznat můj server, páni a dámy. Doufám, že všechno bude v pořádku, že to zase nevypadne, abyste museli přeskakovat, podívat se. Nazdar, Michale. Vždycky vás tady vítám. Všechno je dobrovolný, děkuji moc krát, že mě podpoříte a budete tady celou dobu. A nebo že si přijdete i zahrát. To je všechno na vás. Já tady ještě něco udělám. Jak pokud se vám ukazuje zatím kačer, tak je to správně. Je správně na půl. Takže jinak Fifoušku, já budu Minecraft serveru, jo? Minecraft server hlas. Takže se tam klidně píchni. Dobře, Maserko. Dobrý den. Ahoj. Já si kvůli tobě budu muset vypnout vyzvání. Fakt? Jo, to uděláš dobře. Jo. Jinak se chci zeptat chatu, budeš hlídat trošku chat, protože mě to, nebo já to zkusím. Tak já jdu ten NPC znovu nainstalovat. Dobrá. Maserko, mám dotaz. Ano. Je to ten samý server, na kterém jsme byli předtím, jakože dávno. Dávno, myslíš moji Maserovu říši? Ne Maserovu říši. Ne, ona se mi změnila IP, a proto je na obrazovce port zůstal stejný. Jsem zapomněl, jak se to jmenovalo, tak super. Tak já jsem za chvíličku Minecraft tady, Pocket jo, Edition, najdeš ho ve Windows Store, pokud ho máš zakoupený, díky moc za každý like, podpořte mě tím, že tady budete celou dobu, to mi pomůže, abych já dosáhnul, plus teda musím dosáhnout 1000 a pokud budete chtít, je to všechno na vás, kdy může podpořit i donatem na lepší streamy, kvalitnější, čistější, ale nenutím vás, jo? Nenutím vás k ničemu. Díky moc, protože při mém platě je to strašně složité. Jo, vidíš to, já bych zapomněl na toho moda. Stačí ti to na dnešek, dočasně jenom. Takže přidat jako moderátora. Sprostý slova, vulgarizmy, okamžitě banovat, propagaci a tak dál. Ano? Maser? Můžu jenom něco? Já jen tak, že ty jsi to tady celkem rozjevla, já jsem něco chtěl říct. Hej, já to zapnu, já tam dám tu novou IPnu a hned jsem tady, jo? Dej mi chviličku. Dobrá. Já se mutnu, nebo já tady budu, já tě budu. Ty budeš brečet a já budu brečet a potají, aby to nebylo slyšet. Dobře, aby to bylo slyšet. Vážení, takhle brečí moje plechovka z očí. Jo. Aha, tak já to jsem Tak jsem tě rozsek, hele. Takže tady mám nedostavěný hrad. Nevím, co to tamhle je postavený. To půjde dolů. Jak vážení, server je navýšený na 1000, dřív jsme tady měli 500 na Aternosu. Takže by to mělo utáhnout v pohodě 8 lidí, pokud máte horší internet a nebo používáte nějaký addony či mody v Minecraft Pocket Editionu, Windows Pocket Edition 10. Takhle nějak to je. Tak se klidně podívejte i na starší díly, mám to někde na channelu. Jak to tady vůbec vznikalo, co všechno já musím udělat. Jdem hrát Apex, ok, Michale, zatím. Když budeš chtít, tak přijď. Tak. Jsou tady i moje systémy některé, teda nedostavěný. Takže já nechám na pozadí hrát moji skladbu, která je dělaná přímo pro tenhle server, kterou jsem vyrobil. Jak bychom... Ano, šel jsem do továrny, prosím vás, můžete mi dát jednu součástku kolečkového a jednu motorového, cože to po mně chcete? Tak. Já budu banovat sám, abys měl aspoň nějakou zábavu. OK, ono stačí na serveru, že tady jsem dělal spoustu věcí mimo. Takže já mám hlad, jdu zabít prase nejdřív. Rád zabijím čuňátka, dneska tady žádný koule nečekejte. Od kouli si dám na chvíli pokoj. Abych vám to dořekl, musím mít 1001 a 4000 ve sledování celkově za 12 měsíců na každém streamu. Což je velice složitý, oni to zpřísnili a od 20. jak byl ten jeden stream u mě, tak dobře, tohle můžu. Jo, a já jsem plnej.
od 20. něco, teďka od tohohle měsíce se všechno bude zpřísňovat. Důležité informace najdete většinou na Facebooku, měli byste se tam přihlásit, dát, jak se říká, odběr, máte tam i nějakou otázku, co byste chtěli. Jsem rád, že píšete i tady na Instagramu, vůbec nechoďte, tam to nestíhám, čau zombie. Teta mě přišla navštívit, ahoj teto. Ej bloku. Kdo mě ještě zabije? OK. Dobrá. Jinak věci vám vypadávat nebudou, takže o ně nepřijdete. Což jsem tady zařídil na serveru. A když to bude mít tak přes 100, dejme tomu do 3 dnů, tak budu pokračovat s tím, že rozjedu znova server. Samozřejmě, že těch streamů už mám docela dost, ale dá se to nějak vměstnat. Třeba jednou denně, někdy v týdnu, že bych udělal žebříček. A Fifoušek už je tady. Takže, ahoj. Nechal jsem to schválně takhle veliký, abyste měli velký přehled. Jo, je to takový neostrý. Postavím kouli v Minecraftu. Ne, prosím. Not is a bowl. Jo, tohle je macka, baráček. No. Já bych měl najít krumpáček. Další věc tady v tom hradě, nevím jak to ještě dostavět. Hej, mám Pepe. Já vám něco ukážu, to je spawner na zombíky prostě. Počkat. Pravím, jo. Hop. Tak ne. Tak. Pozor. Jo, tamhle jsou kamarádi. OK. Ale kušuj, už jsem to zapomněl. XP zadarmo, kill zadarmo. Tak, tady byl nějaký stupidní. Nechci tady lidi, upozorňuji vás dopředu, nechci tady lidi, kteří tady si něco jenom rozostaví nebo začnou creeperovat. Jak si udělat velikánskou říši. Zduř má co, pojď, můžeš se napojit, server máš na obrazovce, jestli si chceš jít zahrát. A gripovat, tak přesně. Okamžitě banuju. Nic takového tady nechci. Teleportace by tady měla fungovat. Au, co blbneš. No, počkej, já ti dropnu kůži. No, to máš za to, že jsi mě hitnul. Žer si to. Jo, máš lopatku? Prosím tě, uprav to tady, ty 2 bloky, díky. Ještě je na tom za tebou. Nemusíš mluvit třeba, já to budu. No, to nech krávě. Není fajn, když tam nejsou, jo, je to super. Já tady mám dokonce i nějaký addony, takže vás to možná vyzve. A mám, nevím, jestli jsou aktivovaný. Pokud to ještě funguje. Oh yeah. Surspeky. To ne. Ne, nemám je tady aktivovaný, odstranil jsem je. OK. Takže. A jo, dřevo mám. Co tam koukáš? Koukám, že když se někdo kouká ještě další do bedny, tak to vypadá, že fakt jako se to nechce zavřít. OK. Tyčky, já nemám místo. A pak, že ve vanile nemůžete mít prostě problém. No, řekněte, co bych měl zhruba dělat. Já se dneska přizpůsobím. A kámen. Ale kde máš kámen? Zde. Já mám jeden odběr do 130 subů. To ti gratuluju. Takže. Jinak tady budu dělat svoji třídičku, která funguje, teda doufám, že ještě funguje. Je rychlejší, strašně rychlá. Máte to setříděný během pár vteřin. Maximálně když je to velikánský, tak se vám to setřídí do půl minuty nebo do minuty. Už přesně nevím. Já jsem chtěl kámen. Zde. Není. Jo. Tak. Já jsem tě tam myslím přidal. A upozorňuji znova, ti, kteří mě budou podporovat, tak já je tam přidám taky. Pádem vlastně to je výhoda i pro vás, pokud budete aktivní. Aktivní jenom neznamená být. Hele. Můžeme si udělat krumpáč. Jinak alchymie a takové ty věci. No na mém channelu.
Zde tady funguji. Už teď funguji. A nevím, co je tady všechno novýho. Smite table. Jo. Ryba mrtvá. Krumpáč. Jo, tady 6 krumpáčů si. Já chtěl lopatku, 1 lopatku. A meč nepotřebuju, sekírku určitě taky. Ještě 1 velkou. Tak. Poloautomaticky, jako vždycky. Je ta ryba plesnivá. Ale by mohli udělat, že by se to dalo vypejkat. Třeba jako hnojivo, já vím, že se to dá do toho. Já bych si potřeboval nějak vyprázdnit. Takže tohle dám sem, tohle sem. Můžeš to tam dropnout. Já vím. Nether si něco pamatuju, uhlí dáme dolů. Tady málo. Tak. Bude bordel teďka. OK, super. Tak, tohle to pryč. Granit. Tak proč děláš ručně? To je zvyk. Zvyk je železná košile. Já už mě neštvi, pojď sem. Dej to do bedny a nedávej mi to. Co sem? No. Granit, počkej. Nebo co to bylo? Bude asi na shooter. No. Jo, to bude něco se shooterem nejspíš. Tak. Si musím rozpomenout, co tady všude je nebo není. Podívat se. Pojď sem, já tě majeznu lopatkou a hrabě tu nejsou. Ne. To neumí vypadnout, to je dobrý. Kostlivci? Kde? OK. No a tady bych chtěl postavit svoji sošku. Co vlastně jak tady mám. Že to podepírá. Já asi budu muset jít těžit, protože materiál nemáme. Já říkám, Master je builder. No jo, něco s tím bude. Jo, Fifoušův záchod, ok. Ale kadí se až nahoře, jo. Tak. Tady můžete, ono to steče. Jo. TNTčka tomu nefungujou, ty jsou vyplý, oheň se nešíří, jestli se nepletu. Skorč, ono ti to přidá nový hápka, jo určitě. To ti budu věřit. Tak na záchodě už jsem byl. Tady to není. Tak počkat, já bych možná mohl jít na spawner a tam to spíš dělat. Tifo, já jdu na spawner. To dáme pryč. Potřebuji další bedny, dobře, tohle si tady nechám. Co ještě? Tak. Sekírku. No. No jestli budeš... Jo, já vím, že musím najít někde jídlo. Au. Nahnojím se, no. Jisto najím, tak se nahnojím. Tady nemáme jídlo. Jo, a to bude ještě hrát. Já to jdu vypnout. Steak jsem vypek, takže bude nahoře.
A jo. Tak. Uložíme. Lepší moje. Dobrý. Tady je. Jo, pistony. Už ani nevím, kde byly ty slimeové. Tak jo. Půjde na spawn. Jeden čas tady byl samej creeper, což je takový složitý. Prostě. A pavouk. Jo, vajs. Nevím, co tady dělají v džungli medvědi, ale prostě jsou tady, no. Nech toho! Pojď mi pomoct na spawn. Dostaneš si za to steak. Kdo je hodnej mod? Ty jsi hodnej mod. Jo, jo. Jo, tady to ještě není dostavěný. Jo, vlastně je. A tady má být moje tělo, jenže to na to nemám asi barvy. Aj. Ruce, terakotu nemám. Nebo jo? Mám jednu. Nedaj se množit, to je škoda. No, takhle zarostlé rozhodně ne, ale vejvám. Počkat, písek. Jo. Když se tady spawnete, tak to dělá, myslím, asi teďka, nebo někdo jiný, teďka už nevím. A tohle je nepřetržitý zdroj, to si můžete vzít, kdykoliv budete potřebovat. nechci. Jestli chceš, tak se podívej na Dauntless poslední. Takže je potřeba skopat. Já se tam musím nějak dostat. Jo. Bylo, když se tady třeba řeklo na serveru, nebo napsali cedule, ale je potřeba, že tady se stavět prostě na spawnu nebude. On si tady někdo postavil prostě domek. Tomu napsal. Tam tady měla být další věž, což tady není. Duř, vítej. Bismarku. To z čeho lekl? Ty brány? Hele, uhlí je vždycky dost. Tak. Proč tohle děláš? Protože tady má být něco dalšího, já už jsem zapomněl, co to bude. Nebo můžu se vydat na výpravu, to není problém. Potřebuji záchranku, osmičko. Dobrá otázka, odpovíš? Potřebuješ nebo ne? Tak. Dělu. Tam by měla být věž nebo něco takového, ale ještě nevím, jestli tam bude nebo ne. Serata brána je hezká, jsem dostal hodně infarkt. Jo, takhle. No jo, není čemu se divit, to víš. Brána. Jo, a já dostal teďka do prčic. Dobrá, takže jinak. Tam nepojedu takhle hloupě. Když už, tak to vezmu od spoda. No. Aha, to je půl blok. Sorry lidi. To mi moc daří. Nevadí. Půjde i takhle. Kouká, voláš se 1224. Jestli chceš, tak si přijď zahrát. Pravidlo je jediný. Žádný griefování, slušný chování a tak dále. Díky moc.
objevování s maserem. Jak by ses měl zrodit tady na spawnu, tamhle si můžeš vzít krumpáč, lopatku, lamy tam nech plavat, jo. Nemusím tě pozvat, Macku, je to bez inviteu. A můžeš si stavět ten svůj domeček, to za prvý. Za druhý iPinu máte vpravo. Tak. Abych tohle pojmenoval, jak bys takhle pojmenoval ten server. Já nevím, zatím nemá jméno. Já jsem měl Maserovu říši. Já jsem měl Maserovu říši, tu jsem musel uzavřít, protože jsem to musel platit každý měsíc. Pak tam přestali lidi chodit, i známí, takže to nemělo cenu, ale server je pořád, nebo spíš mapa. A teď vlastně, když jsem začal streamovat, tak jsem dokonce našel i nějaký starý videa, který jsou ze začátku, když jsem začal streamovat, i později, takže přemýšlím, že z toho udělám nějaký best video, nějaký motion nebo něco. Co vy na to chtěli byste něco takového? Ono toho je dost, takže nevím, kdy to se stříhám třeba. No, čus jsem nazdar. Všiml jsi, co jsem ti dal za tyčku? Ne, obyčejnou tyčku. Ne. Tím tě budu mlátit, když budeš zlobit. Díky. Maserův klacík. To jsi měl pojmenovat. Ale tohle taky dobrý. Jak bych takhle pojmenoval ten server? Takže Macku, jestli si chceš přijít zahrát, není problém, stačí akorát obsat iPinu, protože se změnila a to platí pro všechny. Dívejte se po obrazovce, jinak to není uvedené nikde, v popisku to nenajdete. Hele, pojď mi pomoct na spawn, prosím tě. A vem PC uhlí nebo dřevo, to je jedno. Jo, to, který jsem házel, jo, přesně. No. Chceš i ty vypečený stony? Jo, udělej z toho rovnou ty briky. No, čekaj, to si děláš sám, to jsem moc. Teď přijde a je lenivej. Všichni jste stavěli v survivalu, jo. Až na jednu věc. To jsme v FIFA už nestavili. Stavěli jsme v kreativu. Kvůli zombikům. To bylo jenom jednou, že jo? Jo. Podle mě jsme nestavěli v kreativu, teda stavěli v kreativu to na ty. Ahoj, ty. Jo, to na ty krávy, jo. No. Ale to nám nějak... Maserko, přečti si to. To nám nějak nevyšlo. Dojde Maserkovi subscribe. Hezký. Takže hele. Já vím. Nedávej mi to, já nemám pak místo. Můžeš... Jak přemýšlím. Ty já tě trefím. Nech toho, já nemám hapka. Ne, prom. To bylo jediný, no. To měla být kafilerie na kravičky, ale Láva si řekla s krávama, že nebude fungovat. Že nám schoří všechno, no. Já vím, že to je takhle. Zduř Portosy. Počkej, ten port funguje? Jo. Ten jsem dělal já, no. Ukáž, kam je to portne? Dávej si pozor, je tam málo místa, jestli si pamatuju. Jenom mě ten Minecraft strašně řve. Tak si ho stlum, ne? Jo, ale to tak trošku... Co se stane, když na krávě vylijete lávu? Bude z nich pečený puding. Tak co? Já jsem si říkal, co to je a já nemám zapnutý texture-pack. No. Ježiš, já jsem mentoš. Máš ještě pořád ty texture packy?
Abys to viděl. Master, počkej, mě to nechce portnout domů. Nebo možná jo, já nevím. Se portni si na mě. Dobrý, jsem doma. Tak to jsem, že z nich bude pečený sněhulák. I to je možný. Pečený teplý sněhulák. Já potřebuji ven. Tak. Jo, tady jsem to upravoval, jak je to 2 měsíce. Aby na nás ty gásti nelítaly. Zatím to máme teda vypnutý. Nebo možná ne. Jo, je to vypnutý. To když... Nebo možná. To když stavíme, tak to vždycky vypnu. Není potřeba, aby to bylo... Počkej, co? Pojď tady, z toho se točí hlava, já se nedivím, Osmičku, že ti z toho bylo blbě. Co teda chceš udělat? Jakože tady to bude stavět... No to, hele, no oběstav to brikama, ale pozor, tamhle ať to nezničíš, takhle to zůstane, já musím vymyslet, kdybychom měli zelenou bavlnu, protože to má být kravata a mělo by tady být tělo, jenže nemáme zatím terakotu, takže bych to nechal být, až ji někdy najdem, že jo. No takhle můžeš to zarovnat, tak klidně. Nech to tak, jak to bylo. Jo, já jsem jenom potřeboval tam vyskočit. Jo, mě je blbě furt. Zás? Ne, jenom jeden řádek. Jaj, tak to zneře. Tak já myslím, že nejseš tak hloupej. Po té době. Možná trošku. Je takový nezvyk, co? Zase. Jo, no. To říkal divákům, když tady bude tak 100, tak bude další. Je to nějak vměstnám do toho. Počkej. Tam zase koumáš. Jakože to na tom stojí, dobře, tak to rozděl, ale... Ne, to právě má být takhle. Jsem udělal ještě tu pec. No, počkej. Stůl, tady jeden. Ale víš, že upravili, že stačí jenom kliknout, už se ti to nehází do toho. No sere, my chceme další livestream z Minecraftu, to záleží na vás. Jo, no. Kolik dáte donatů a subscriberů? Ne, to zas ne. Jako byl bych rád, kdybych měl tu i7, že jo, časem. A ty máš teďka i5? No, ono to jakože staguje, že jo, občas. Jo. To znám, já mám taky i5. Platit se na Minecraft. To je dobrý. Takže já bych tady nešaškoval, musím někde Proč já jsem si... No počkej, a to je ta nejnovější verze, že jo? Jasný. Zdůř Pepe. Přidali... Pepe, on je Pepe, ať se přidá. Pepe tu je, no. Je tady, no. Ale i5 je výkonnější, no není, já mám i5 7000, myslím 400 a tam tu, co bych si přál, tak je, můžu ji přetaktovat, že jo. A já na to mám periferii. Jakože celkově sestavu. No jo, ale jakože když to přeto... Na 4.2 plus, že to má 8 vláken a tohle má jenom 4, že jo. Takže to je jako o polovinu budu mít víc a o polovinu budu mít čistější streamy a můžu si víc dovolit na kvalitě, že jo. Master, dej mi chviličku, jo? Grafiku mám Aero, Nvidia, 1050, tip, nějaká speciální řada. Málo jich bylo vyrobeno a na 4 gigách. Jenže přesto nejde streamovat. Jako jde streamovat. Máme takový to očesaný bílý dřevo, takový to, víš co myslím? Ne. Tak já si ho seženu. Jo, a nekácej tady v blízkosti. Jo, neboj, já... Čau, vítej. Pepe, Míchale. Takže... Pípí. Dobrý, tak pojď. No, já bych měl vyrobit tu pec, nebo se tady odsaď nepohnu, že? No, a my jsme to dali, já to dám zatím někde plesnu. Máš jedno uhlí? Máš, malinko máš, no. Kadím uhlí. Kadím uhlí.
Master, ty nevíš ani, co jsi teďka udělal. Co jsem udělal? Co to je? Kamo, já ti představuju. Náš nový nástroj. Ale víš, že je škoda, že tady nemůže být jakože ten item, že ještě já se potom zkusím podívat, jak máš ten table, že craftíš. Jo, vím, co myslíš. Master, počkej, tady bude takový malý plát. Pro takový ty lidi, kteří nemají moc peněz a chápeš, potřebují se zahřát. Jo, tady to ještě domyslíme. Jo, ohniště, jo, na tom si můžu dělat stejky. Jo. Takže, já tady pořád ty mě přerušuješ, já se nesoustředím. Tak. Promiň. Tohle dám sem, pak se to odkope. Už budu hodný. No, buď hodný. Buď dobrý. Takže... Jo, budu dobrý. Tohle... Víš, co mi chybí? No. Cobblestone. Kam já jsem ho dal? Fantasy? Který? Čejný. Jakože, pojď sem. Ne, stony. Ty nemůžeš to vyrobit aspoň jednou, prosím tě. Tak to tu polož a já ti to vytěžím. No. Hele, dohodneme se, jo? Budeme dělat jednu věc, ať někam. Kdy bude? Zítra, Pepe. Já potřebuju, aby se to tady zarovnalo. Takže já to vidím asi následovně, vážení. Tady je konec. A ten kopec půjde pryč, jako ta hlína, jo? Takže máš dost práce. No jestli... Jakože celá hlína? Jako celá hlína, ano. Tohle, tady už to nebude. Jo. Master, ty mi občas dáváš takový furt. Čím to bylo F5, se měním, OK. Tak, tohle půjde taky pryč. A jedem. Teď něco uděláme. Já půjdu ze zhora a ty pojedeš nahoru, jo? O čem mluvíš? No, o čem asi můžu mluvit? Já tě teďka trošičku nechápu. Mě nechápeš? Ty vezmeš tu hlínu... Počkej, já se na to podívám radši z dálky. Jo. Od toho, co jsem vykopal, tak si napočítej 10 a pak odskakuj 1. Nebo 2. Počkej, co? No. Jakože tady od toho mám skočit 10. 1, 2, 3, 4... A tam si udělej nějakou značku. Tady. Ne, jakože, koukej. Budeš počítat tu mezeru, nepočítej, koukej. 1, no. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobře, dáme to 11. Jo, 11. Macek! Ejo. Tak. Tohle všechno, no. A tady to všechno půjde pryč a pak budeš odskakovat o 1 nebo o 2, jo? No má co? Dobrý, těžím. Počkej, já nemám. Já jí dám suroviny. A co? Lopatky jsou tam v žlutém zachodě. Bože, já na to už nevidím. Díky moc, Luky, doufám, že budeš chodit i na jiné streamy a že mě nějak podpoříš. Hotovo, Master? Stačí? No prostě to celý zvourej. Já vylezu nahoru, tam ti dám další stůl, abys věděl, kde budeš končit, abys to nepřefajtil, jo? Nerozbil moc. Tak. Pak je ten stoleček. Jo. A to bude jakoby roh, jo? Tak, tady. Super. Paráda. No, jdu ze zhora, pokud možno. Krumpáč ještě jeden mám. Další si udělám.
Jakože všechnu hlínu tady s tobou. Děcko dáš pryč, Majej. To bude minutku trvat. No. Máme nepřetržitý krumpáč a lopatky, jak se nemáš čeho bát? Jo. Tak. Trošku bokem. Ne, jsem dobře, super. To je materiál. Se jinak to tady přijde pryč. Master, pak si to pouprav, jo? Co? Já budu. To dořešíme potom. Jo. Pak si vezmeš krumpáč, až pojedeš znova. To je hezký dárek, viď? Jsi šťastný, jo? Moc. To jsem... Máš jídlo, mám hlad, dám ti moc. To jsem rád. Ale že je to lepší, když přidali těch 500. No jako na rámku, předtím jsme tady měli jenom 5 kg, teďka je tady litr, to nevíš? Ne, promiň. Čemu? Jo, ty myslíš, jo, promiň, já jsem... Hele, napij se něčeho. Popláchni se vodou, prosím tě. Tak. Počkej, dám si tady, co to je? Ondrášovka, lesní plot. Počkej, to je Ondra, ty piješ sám sebe? No teda. Já se nemenuji Ondra. Já vím, ty se jmenuješ ta lahev, ne, ta tekutina. Nebo počkej, jak bychom to... Kamo. Jo. Asi poslouchej. O té tekutině se bavit nebudem. Nejseš na poušti, ale máš to z pouště, já vím. A nechceš to říct? To je jasný. Tak. Já tam nahoru nevidím, takže nevím kam kopu, takže já si to tady skopu trošku. Doufám, že má mě to. Jo. Tak. Pak je stoleček, jo. Tohle je koneček. To vezmeme takhle. Maser, mě spadl vršek od pití. Jo, tak si ho přilep. Já nevím, kde je. Počkej, jak můžeš... Jak jsi ho mohl ztratit? Ty to potřebuješ k životu. Bez toho budeš holka. Já nemám loupatku, jo, mám lopatku. Aj, karamba, tyhle. Hele, já budu muset něco vyhodit. Jentička, nebouchej lidi, když jste náhodou nevěděli. Přidáš si... Už jsem je chtěl použít. Hele, na Originu vyhledej maser.cz a já si ti tam pak přidám. Jasný, Pepe? A ne, že to bude jako, že si tě přidáme pak, když budeme hrát. Kapibara! Vyhodili mě z týmu, a tak to já lituju. Tak asi nebyli pro tebe moc dobrý, víš? U mě jsi vždycky v týmu a jako každý. Maserko. Ano. Tak co, jak zatím dělám moji práci, pojď sem, pojď to ohodnotit. Počkej. Vy jsi to zase nepřehnal. No. Ty jsi neřekl, jak velký to chceš. Ne? Já jsem ti... Pojď sem, já ti to ukážu, pojď. Já jsem to nepochopil, promiň. OK. Tady máš stůl. Ano. Tady má končítek 10 a pak máš odskakovat o 1 nebo 2. Jo, je fotbal, no tak to je něco jiného. Počkej, Maser. Jo, já už tě chápu. Ježíš, já jsem hloupej. Ne, dávej to tam. To jsi neviděl. Dobrá. No, počkej, tak teda vysvětli. To ještě musím pochopit, já to nechápu. Jak to nemůžeš chápat? Já jsem hloupej člověk, Maser, soráč. Vysvětlíš mi to, nebo do tebe hodím oštěp? Do tebe hodím oštěp, my tady máme oštěpy, lol. Ne, možná. Víš, co to je vůbec?
A jo, vlastně já jsem koň, to je trojzubec. No, vidíš to. Já jsem volo. Tak, ale chybí tady ještě, aby tady byly ty, no. To musím někdy dořešit sám. Takže. Ej, master, měl už si kůž? Ale kůž už. Dívej, čum na mě. Jo, to bylo v beta verzi nebo v tom snapshotu. Jo. Jo, když tak řekni Mácovi, ale ona nebude chtít jít na disko, protože to asi nejde. Tak. Koukám, že zase pracuje jenom já, co? Ne, já už jdu, Ne. pampara, dudara, už Pamatuješ pracuju. Pepe? Jo, Pepe ho pamatuju. Mě tu trollil a pak dostal ban za cheaty od Maserka. No zbytečně, ale on si to nenechal vysvětlit. Seber ten blok tam dole. No. Což byla škoda, že jo? Ještě by mohli udělat, když vám dojde materiál, abyste to nemuseli přehazovat. To je už v nějaký verzi. Jo. Ale nevím ve kterém. Aha. Nebo to je v modovaném Minecraftu. Modovaný. nejsem si jistý. Modovaný Minecraft. Jo, tady. Zduř, jak sa... Nebo Jašo. Vlastně Jašo. Ahoj, robím MC roleplay server. Je dobrý. Já nevím, hele. Jako život, pokud ti tam přijdou lidi, je to takový nezvyklý, ale tak to zkusit můžeš, uvidíš sám. A pak se o to staráš sám taky, nejspíš. Tomhle ti nepomůžu. Roleplay je něco jiného, reálný život, no. Tak. Kytičky, nevím, kdo to tady vysázel. Já to musím kontrolovat, že jo? Hej, počkej, co tady děláš? No si čekám všechno hlínu. Jo, tak jo. Tak pokračuj. Já jsem tě nepochopil, ale jakože reálně já tě nechápu jak čelek. Jsi řekl všechno hlínu tak Zduš, všechno. Jirko, vítej. Pokud chcete někdo si zahrát, samozřejmě IP a port máte tady a můžete přijít ke mně na server. Jediné pravidlo znáte, doufám. Jo, nemluvit prostě. A dál? A V tom obsahujou ty další pravidla jsou. jo, nedělat reklamu. Tak. Ty víš, že to můžu FIFO hrát na ovladači? To říkáme. No. Tak si mě... Maser, Ne? Si trošku stáhnu hru, abys byl slyšet, když griefuju. No, můžeš mluvit, snad to bude dobrý. vysvětli mi prosím tě, jak jsme se ještě jednou tu hlínu a to první, já to fakt nechápu. Já jsem hloupej člověk. Hele, prostě půjdeš a Ano, vyčistíš tu hlínu tady na tom kopci, ale dál pak už nepokračuj, koukej, já ti tam dám stůl a to bude hranice, dám ti tam 2 bloky ještě. Ty bys potřeboval ten světelný manuál, koukám. jo, to je přesně Tak. pravdě. OK. A nebo to udělám takhle. To, co odstraním, teď se kam zase se... Jo, nedává pozor. Já ničím, jo. Poslouchej, už dávám Poslouchej, pozor. tohle co odstraním, tak tady dole už nebudeš pokračovat, jasný, budeš pokračovat... Promiň, Masera, se omlouvám. Kde mám promiň. ten klacík? Zlovivej Promiň. kluk. Jo, promiň, Tak, mě špatně funguje. já vím, špatně dobrý. ti funguje Počkej. VR optika, jo. OK. Oni nějak špatně fungují teďka, ty víš, hit pointy, počkej, už to půjde, můžeš zkusit, Hele, už by to mělo jít. já ti seberu moda.
Ne, Maser, den to ne. Jo, dostaneš. Ne, Maser, Budeš muset chodit pěšky. Pojď sem. Přes chrpáč dostaneš, tak. Ať se to už víckrát neopakuje. Vítej, VD. Je to tak strašný bez toho. Je, pardon, Maser. Ježiš, já to Jo, Maser, co to mám? Oni to neprošel. A pojď pracovat. Po mně flusla mrcha. Vidíš, jak to brkla tebe? Lama po mně flusla frajer. Díky, já doufám, že budeš chodit i na něco jiného a vy ostatní taky. Tak pojď makat. Já to musím předělat, dodělat. Ne, že tě budu se zase bacat. Kam mě změ... Ne, to... Jaj. Tak. Co jajuješ? Ježíš, já tam nemám hlínu, já jsem slepej. Vážení a milí. Občas počkám si chvíli. Ne. Tak. Koukám, jedinej to tady chápe Macek. Ty jade, jak to tady u mě... Já mám svůj server, ale je dobrý, ok. Takže pán se naučil pomlouvat, jo? Hele, už ti dorazil kamion, prosím tě, s tím cukrem, musíme ho tady vysypat. Kámo, hej, já ti musím něco říct. Stala se mi taková hrozná věc. Medvědi nedostanou nic, jo. Ty jsi zlej. A medvědi ti kašlu. Tak dělej, kašlej. Mě to zase ukradli. Ach bože, můžeš si to pojistit aspoň zámkem a řetězem, jo. Ale jak chceš pojistit 20 tunovej? No tak jim tam... 20 tun... Tak jim tam nemáš nechávat ten nápis, nejsem doma, že jo? Ej, ale já reálně, já jsem to nechal takhle jednou v hotelu a mi ukradli tričko. Jo, nechal jsi tam napsáno, prosím vás, tohle je moje triko, ale vemte si ho. Jo, asi tak je. Jenom tam do té skříně, nedívejte se. A všichni dí. Oni se nedívali do skříně, ale do tvýho zadku, když se svohnul. Jo, aha. Není líš tak, pravda? V tom případě chudáci. No to jo. Já je budu litovat. Museli z toho až na sociální podporu, ne? Jo, no, chudáci. Tak. OK, tohle mi došlo, ale mám tady ještě 2. A já jedu dál. A pak, že když nic nedělám, Neděláš. Ale to máš ještě v pohodě, asi se vypíchli do zadku injekci do řiti. Víš co? Sestřička se ho zeptala, jestli může a kam to chce a on řekl do řiti. Tak mu cestovala tělem. No jo, ale víš, jak on se rozčiloval, to bylo nejlepší téma na Fortniteu. Jo, aha. Injekce v řiti, jo. Můžeme jít přejít na nějaký jiný neuchylný Dobře, téma, kde nejsou tatky, prsa a žádný sexuální vtipy. Bílá čokoláda, mléčná čokoláda. Kamo, dal bych si bílou No čokoládu. vidíš. Tak si dojdi do krámu nebo do drogerie, tam budou mít aspoň tu plastovou v drogérce, víš co? Kamo, u nás v drogerii, víš jak mají špatnou. Tak špatnou nedělají ani tvoje mamka. A moje mamka už je dávno někde jinde. Kde ona šla do kuchyně, ne? Ona už odešla do nebe, jak se říká. Tak to mě nevadí. No jo. Hele, ty jsi tady objednal ten flusající dozor. Jo.
To je... Počkej, já tě představím. No, to... Ne, počkej, já to zkusím sám, běž na stranu. Ne, počkej, ne, ale počkej, já tě ne, musím představit. tady ta... Tohle je Alžběta, jo, ona je taková naštvaná občas. Tady to je Alžběta. Ona občas hodně fluše na lidi, nevím proč, jako fakt divná. Jo, a tohle je Vigum. Je taková naštvaná. Jo, a tady to je Ralf Vigum. Tady je Vigum. Vigume, hlídáš je špatně, ale nevadí, nech je. To je vzácnost, Master, víš, jak to je vzácnost. Počkejte, já jedu ještě tu jednu. No to nevadí. Master, kdyby jsme hledali jsou ve dvakrát v dvojce. Jako si získal port na Aternosu. Normálně se zaregistruje, že je to zcela zdarma pro každého. Master. Pojď za mnou. Nejdu. Kdybys hledal lamy, tak víš, jo, já těžím hlínu. Zduř, vítej. Mě nepoznáváš? Já už... To je Jirka a has joiner. Jo, Jirko. Nezměnil se ti trošku hlas. Mám možná trošku mikrofon. Jo, teď už tě poznávám. Jdeš k nám? Jo, můžu, akorát, jako máte verzi? To poslední. 18.323,5. Jo, a já jsem tu API obsal, ale nefunguje mi to. Ale musíš mít, poslouchej, musíš mít updatenutý ve Windows Storeu Minecraft. Windows vlastně desítkový, Minecraft prostě Pocket Edition. A je tady verze, podívej si, počkej, já ti to hnedka řeknu, zůstaňte na serveru. Je tam verze 1.11.4, jestli se nepletu. Tak. 1.11.4, no. Maser, doufám, že se nemůžeš dívat do konzole. Jo, já ji mám zobrazenou. A Neboj se, mě to nevadí výjimečně. Ale je to naposled. Příští stream... Jo, počkej, ty nevidíš chat? Jo. Počkej, do kterého si to chtěl? Jakáže to je verze? 1.11.4. Windows Pocket Edition. Nebo jak se to... Mám dotaz. Co pak? Co když už to mám hotovo? Tak pokračuješ tady ještě. Tady. Dobrý? Jo? No, tak já jdu. Tak se tu měj. Toráč, matku. Jakože já mám normální Minecraft, že Ty máš javovej. Takže... No, tak to ti nepůjde. Jestli ho nemají zakoupený, tak ti tam nefunguje cross platforma a pokud to, tak nevím, jestli to tam nemají placený. Jakože já mám svůj server na Aternosu. Jo, ale jestli nemáš jakoby Origo Minecraft na normálně na komp, tak jestli ho nemáš koupený, tak ti to pak nepojede. Ale můžeš ho mít za 30 korun, jestli chceš, já ti řeknu kde. Do Windowsu do desítek. Chceš, Jirko? Jo, tak já mám pasivku, jakože pokud to bude platit, tak si to klidně koupím. Jo, tak fajn, hele, HRK Games, tam se podívej na Minecraft Windows 10. Normálně na internetu, jak? HRK? HRK Game, nebo games.com. Pokud tam nemáš registraci, tak si ji tam musíš udělat a pak mít ověření. Maserko, Macek je na mě asi naštvaný. Já se ti nedivím. Já mu půjčím asi to krumpáč. To je mobil, PC. Můžeš použít mobilní verzi a je to i jako, že prostě port. Jo. Au. Windows Pocket Edition 10. HRK, jo, Games.
Jinde levnic ho neseženeš, abys neměl pak problémy. Počkej, takže ty mi chceš říct, že já jsem si ho koupil za 700. No. On se dá koupit za... Do 30 korun, no. Proč myslíš, že jsem dělal soutěž? Kde bych já sebral tyhle pro každého za 700, ale hodnota toho je 700, že jo? Máš lopatku, jo, potom lopatu. Ne, ne, nemá lopatu. Tak, tady to nechám. Jakou chce, diamantovou? Jo, dobře. Máš zač. Jašo, říkám to ještě jednou. Minecraft Windows 10 Pocket Edition. Funguje to jak? Na PC musíš mít Xboxový účet, což předpokládám, že máš. A pak si napíšeš adresu a připojíš se. To je celý. A ser hotovo. Ve Windows 10 prostě tenhle ten Minecraft. Vážně? Jo? Máš krumpáč? Jo, mám, dám. Já ho nechci, ale tady máš ještě hlínu, si zapomněl. Po bliáku. Jo. Já se musím podívat, jak to tady je. Těžíme všechno. Hotovo, maser. Jo? Jak si hapal, ne? Ne, vůbec. To bylo vypočítaný. Tak. Maser, hotovo. Hotovo? Ano. Tak běž na maso. Kolik potřebuješ? Kolik potřebujem? Mraky masa. Nebo víš co? Nepřemýšlím. Tak čekaj, já stáhnu jeden texture pack do modu. Aha. Když chceš mraky masa. Ne, to tady nechci. Počkej, já musím jít dolů. Doufám, že se tady... Počkej, já mám něco nazbíraný, čekej, já ti dám. Já to nechci. Víš, kde je ten malý sklad? Pamatuješ si to? Jak je základna? No, tak to tam naházej. Yep. Počkej, jakože pod základnou, nebo? No, pod základnou. Tam je to mini skladiště přece, já nemám místo do prčic. Hej, medvědy, ty jdeš taky pracovat, OK. Počkej, já mám trošku šumák, já fakt nevím, kde to skladiště je. Jo, už vím. No, bingo. Já jsem se trošičku ztratil. A kaj to mám dát? Master, proč tu slyším jakoby sečení creeper? Protože tam někde bude. Ale úplně vždycky, ale ne, já to slyším třeba tako... Stačí ti to, Joši? Jako vysvětlení? Minecraft Windows 10 Pocket Edition. A můžeš mít i mobilní verzi, propojí se to. Hlavně musíš mít účet. Maser, a kam házíme board? Okay. Tam je někde bordel česta. Udělal jsem si svoji novou bordel česta. To je všude po serveru, to se musí pak Já tady musím... Neboj. Já se nebojím, já se obávám. Neobávej. Budeš to mít masa, jak z masla. Ne, masnu nebudem vyrábět, ty. Tak, bum. Takže tohle je dobrý. Maser, mohl se na poličku. Tady je jenom Minecraft za 22 korun a to je, že jo, ten story mod. Hele, počkej. Já se podívám, dám to sem do chatu a koukni se na tom, jo? To najdu. Takže teďka chvilku budu avkovat, protože to jinak nejde. Budete to tam mít takhle. Jo, my se tady se tím d***kem... Maser, jak si říkáš, že se píše, když chci napsat soukromou zprávu? To už si nepamatuju. To bylo nějak lomeno něco a jméno. Jo, já to taky nepamatuju, to bylo nějak jiné nebo něco, počkej. Je možný, že ho mají teďka momentálně vyprodaný, ale teď je zjistím za chvilinku. Hnedka to lidi bude. Tečko. Já ho našel. Musíš napsat Minecraft Windows 10 Edition, sorry. Je to Pocket, ale je to Edition, takže tam troce.
Máš to v chatu. Minecraft Windows, kde v chatu? U mě. Jo, jakože YouTube. na... OK. Tak, já mám ještě tyhle kostky. Tak ušuj. Kámo, ten Macek je celkem dost divný. On čumí furt na Ne, přemýšlí. Aha, tak to jo, já jsem si říkal, co dělá. On úplně nahoru, ano. Nahoru. Ano. Maser, když už to mám teda hotový, co... Máš hotový. Tak doval jsem zpátky, tady je práce. I dirt, I maso. Ahoj. Hele, podívej se. Ano. Já ti vysvětlím, doufám, Jo. že to nezvoráš, jo? Jo. Tady máš další hlínu. No, a koukej. A teďka pojedeš nahoru. Z tam ty strany, Ježíš, Maser, ty fakt strašně otravuje. z ty druhé strany taky. Ano, tak to nejde přes Paysaveku, to krý. Nejde? Ne. Maser ti to zaplatí, on bude hodnej. Budeš holt muset... Tak zkus jiný shop, kde jsou paysavky. Já vím, že někde to funguje. Je třeba na G2. Ne, G2 vůbec ne. Ani v žádném případě. To jsou klíče, které jsou prostě to. Tam ne. Špatný. Jakože můžeš je zkusit Steam, akorát to bude trošku dražší. Na Steamu ho nenajdeš. Zkus když tak, zkus polského tučňáka, tam to funguje taky, ale bude dražší. Co? Čem, jaký polský tučňák? Studio Moone, ty nevidíš IP adresu. Byl jste zaměřen a budete zastřelen. IP adresa je tady napravo, ne? Já ji vidím teda, jinak díky. Akorát místo 20 korun stojí 113. A máš to na paysavce? Ale kámo v pohodě. Ne, není to. Je to přes to RK. Kámo jako v pohodě, já jsem ho kupoval za 700, tak kámo, chápeš. Stovka 7. Já se tam ještě uknu jednou. Moment. Maserko? Mhm. Já vím, že už jsem fakt jako odprodal. Jo, 113, oni ho zvedli, tak počkej, ještě jeden shop ti najdu. Ale moment, lidi, omlouvám se. Maser, on mi to ničí. Tak se koukni sem. Maser. Že jo, na G2A, Ne, G2A ne. tak to stojí, že jo, to. Akorát je Microsoftský. No to je na Microsoft právě, do toho storu to musíš žádat, no. Víš co? Pojď sem, dívej se, on mi to ničí. Nebo v Mace, která Já se nemám. válčí. Dívej, já už to tu mám krásně rovný. A on mi to chtěl zničit tady tím, co to je. Počkej, takhle ty. Takhle. Takhle. Co? A jo. To jsem možná trošku vynechal. No. Vadí. Tady bude jakoby takový schod, že jo, zaobloubený. Jasný, to udělám, to je easy. No. A tam k tomu, u toho stolu končíš, jasný. U jakýho stolu? Jo a jo. Ne, abys mě pochopil, pojď sem. Tak jsem teď poslal ten odkaz, tak to je hned to první, že jo, Minecraft Windows 10 Edition PC CDK. Jo. Minecraft Windows 10 Edition. Je to prostě do toho storu do desítek. Tady jestli máte Android verzi, tak můžete se připojit taky. Hele, žádný lítání tady nebude, takže se vypni, kámo. Jo, nebo... Jsem byl dneska jak ta lama. Ona a já Je. To je těžký, viď, když nelítáš, no. Počkej, mě se... Ještě jednou se to, já mám tady konzoli a normálně to přepíšu. Ne, ale víš, co mě se stalo, já jsem si dobrý. Já už... Jo, dobrý. No, koukám, Maca to pochopil, tak já jdu nahoru. Já nemám maso asi. Nevadí. Jo, máš tam v basece něco. Ne. Teď
nijak nemůžu líp. No, Proč to zakázal? a jak myslíš, že jsem postavil na svý říši svýho? Je, Na Eurece Minecraft Windows 10 Edition. za kolik? Za 72 Máš to korun. na Paysevce? No to Se nevím. podívej. On se dá sehnat, oni teďka nejsou na to slevy, protože to je hodně hraný, co jsem koukal asi. Nebo se mi to jenom zdá. To je hodně žádaný. Ano. Tak. Ticho lamo. Bleh. Maser, ty už jsi jak ten hroch. Takhle? Je, to je koza, to poznal. To bylo prase. Akorát, že nastydlý. Aha, tak ten... Ježíš, já pořád nemám místo. To bych vyhodil. Co bych vyhodil? Kytky vyhodíme. Tak. Uj, tady někdo fluše. Takový hemly, laminy normálně. Vy si dají, na co se dají vůbec pěstovat? Předtím šli jenom tak jakože na chov? Maser, to je tak strašně Uj, Mě už bolí ruce. tak ať tě nebolí, kámo. Nebo dostaneš pistoli. Cože mě Pepek nebolí. Ale nechceš začít, poslouchej, nechceš začít hrát Dauntless? To je co? Ty jsi neviděl ode mě ještě ani jeden díl z toho. Jo, ne. Já vždycky, když jsem jsem chtěl dívat, What? tak No, promiň, čas. koza Já vím, ale jedno vím. Co? Že se to hraje na Epic Store. Jo. A můžeš to hrát i mimo Epic, jo? Ať to free, Je že? to free, no. Teďka tam mají dokonce zadarmo i skin. Au, to bolelo. A co se tam jako dělá? Snaží se zachránit vlastně co zbylo z té planety a zabít všechny ty monstra. Tím pádem vlastně vrátit, vybudovat znova, jak to... A dá se to hrát v Jo, ve 4 až. nice. To si stalo. Moje diváky čeká takový velký překvapení, co bude na dalším. Mhm. A řekneš Ne, to by nebylo překvapení. Ale že chápeš, po streamu. No, řeknu to jako bych to řekl divákům. Je to něco se Sekirou a do 4 minut bude monstrum dolů. Monstrum Joe. Aha. Má to něco společného s tou hrou? Jo, Já jenom, že to nechápu. pochopíš. Začni hrát a pochopíš. Ale to vypadá dost dobře, počkej, já se podívám. Kdybys mi to ještě stočil. Jo, já to pak upravím, nebo já teďka to jenom tak jako stavím. Já ti to předefinuju. Co je definovat? Vysvětlit, ukázat. Chápu. Tak, Už to definuju. dívej. Půjdeš 4 bloky doprava a pak zase... Počkej, co? 8 seš tady. Studium, nezlob se. Ale tohle se tady nepíše a nikde jinde. Odsaď půjdeš 3. Jiří? Můžu ti říkat Jiří? Jo, Já jenom jestli ti to nevadí, že... ne, to je jedno. Dobře, Jiří. Tak budeš Pepe 02. Pepe byl... Jo, nejlepší. Dívá se Pepe? Ne. Pepe nemůže být, protože Pepe používal hacky. Ale jakože se dívá na... Asi jo. Promiň Pepe, moc se ti omlouvám. Ale jako nemyslím to kamaráde. špatně nijak. Takže... Jo. Já taky ne. Proč mi to vyhodil? Já ho nevyhodil. Může, když bude chtít, tak může přijít, samozřejmě, že... Tak.
Já, že jo, na mém serveru, tak mám nastavený že jo, free. Že nemusí být Orego. Mhm. Maser, a víš o tom, že já mám na Hypixel helpera? Jo. A co pak tam s ním děláš ve volnu? Já? To nechci vidět. Skáčete si na hlavu? Dělám ti tam promo. Tak to jo. Ale vždycky dostanu ban na 10 sekund. To je dobrý. Ne, já tam nemám helpera. Ale na 10 sekund jsem měl a pak mi ho odebrali, protože jsem hackoval možná. Nedá se říct, že hackoval, ale prostě já jsem zkoušel, jestli tam jde game mode, jo, jinak kdyby se stal CU, tak to je takový něco z mýho Minecraftu. Jo. A bohužel to nešlo. Ale A dostal Pepe. jsem, jsem ti řekl Pepe. Vidíš to dělají ty hacky, vole. jak jsi mi řekl? Pepe. Já jsem, když už tak jsem citronek vyfouš. Je. Mi spadne na hlavu. O mě zase píše. Jej. Super. Jedna strana se nám rýsuje, což je dobrý. Jo. Macku, dávej si pozor. Jo, TF, To pak. Macku. teď jsem se připl na můj server a nemám nic. Někdo ti to vymazal? Měl tam někdo přístup? Ne, jakože mám barák akorát na moje věci. Aj. Jsem se spavnul na spavnu. Jak jste... Tak to se mě děláš srandu. RIP, Maser, Co to tady vyvádíš? RIP 122 expo. Já jsem tak strašně rád. Nemá co. Jo. A co? Ne. To ne. Jakože Elitr už asi nezískám, no, to bych si musel giftnout. Jinak Studio Moon, když budeš chodit, tak tě zvohledním, ale jinak nepiš, jinak tady nepiš tohleto. A jo? A já si říkám, o kom mluvíš, ale tady dám puštěný live. Tak pište na Facebooku, ale házejte to sem. Já už vím, proč mám věci, nice. Proč to Studio Moona dočasně zablokoval? Protože jsem ho zablokoval z toho důvodu, že tady zvohledňoval svůj kanál bez povolení, bez zeptání. Ty šmejde. Co je Real Studio Moon? Ne, to je nějaký šule. Ne, bacha na slova. Teda, Šulibrk. Je, To už je dobrý, ne? je to kaštan. No, Jo, nice, mám moje věci. tak rovnou žalud. Žaludné, je to kaštan. Tak každý. Zdravím, vítej. Kam to je banánek v čele? Mejstra ti pošlu trošku jakože fotku baráku, jo? Co jsme Můžeš stavili, to dát do, pokud ti to ne, nevadí. můžeš to dát do skupiny nebo na Faceu. Nebo vlastně na disku. To veřejnýho. Ríšo, vítej. Maserko, koko. Banány, Můj dobrý joko. kamarád. Můžeš ohodnotit. Dal bych si vanil. Prčíc. Tady už zaflexit, mám 122 expu. Nebo spíš levelů. FIFO takhle ne, zase odskakuj. Já si musím najíst, já tady zabiju snad medvěda. Tak jo. Dobře ty. Hej, Maser, podívej se na to, co postavil. Nepřipomíná mi. Teď jdem zase vypad. Je to dobrý? Já jsem tam nebyl. No, jako je to dobrý, ale mě to strašně připomíná Maserův starý že by to kopíroval. Ne, Ne. to nevím, ale mě to strašně, jakoby takový to ze dřeva, takový to, jak tam jsou
tíčky na tom, chápeš, o čem mluvím. A jak tam máš takovou tu, tak mě to strašně připomíná Masterův starý server, nebo aspoň mi ukazoval, který měl testovat. Jo, myslíš... Tak jakože nevím, jestli to, jakože to, no to je jedno. Jakože já třeba jsem se spavnul, že já jsem se založil server s kámošem na survival a my jsme se spavnuli kousek od toho, tady byl takový skin, jsme to takhle celý předělali. A ten barák vzadu tak postavil on ještě. Kamu, děláš si srandu, ty máš jenom jedno. Já jsem rád, když nemám 50, bráško. Takže... Ale FIFO, až tam dáš, raz, dva, tři... Ještě tam pošlu to. Minecraftu, počkej. Bože. Tak až budeš v Minecraftu, tak odskočíš ještě dva bloky a pak pojedeš dozadu, jo? Ještě jsem tam poslal Iron Golem farmu. Já se musím najíst, ty vole. Dobrou chuť. Co jsi to řekl? Ty vole, ne. Kvůli stvoření přece, ne. No, to je pravda. Já jsem tam ještě poslal Iron Golem farmu, už máme stack 49 Iron bloků plus pár stacků. Ty duba, než tam se doplazím. Čau ovce. Jakože ten server máme asi tak, možná tak 3 týdny. Já mám, že budeš mít 4, tak budeš frajer. Jo, anebo až budeš mít mojí golem farmu. Kamo, budu ti říkat Pepe ala dobrá chuť. Žádný Pepe tady nebude. Já si z profilovku nebo... Ještě vám můžu ukázat End farmu. Mám tam... Profilovka by měla být stejná. Na YouTube je tam vlastně český lev, že jo? Ale jinak kačer se asi kačera mám tady v chatu, takže se to ještě pořádně nezměnilo. Já to budu muset vyřešit. Hej, Mácek ti píše, máš tam sochu, koukni. Teda... To chápu. No, myslíš sebe. Je to takhle. Ale Máco. Když tam píše máš. Pojď sem. Vlastně nemám problém, já jsem se ztratil. Jo, tak se objev. Neboj, nebudu doma. Tady dobrý, čau. Ale skočíš ještě 2 dozadu. Jakože, hop. A bože. Já nemám ty bloky už, jo. No jo, mám. My jsme si třeba udělali zombie farmu, jakože my jsme si dávali na věci mending, takže že jsme se mohli opravovat diamantové věci. Jo. A že teďko máme ender farmu na endermany, že jo, jednou hitnu a mám třeba, teď mám level 123, to je úplně nejvíc. Takže... A s tou end farmou jsem to nějak jsem ji nikdy nepostavil, takže nevím jak to vyrobit. Je to hodně efektivní, jakože můžu vám poslat ještě screen, jak mám to, kolik je tam endermanů třeba jakože za pár vteřin. Jsem před chvilkou zabil všechny. Hej Jiří, no. Pepe, mám otázku. Nemáš občas problémy s Wi-Fi? Jako, Jo, trošku jo. Jakože slyším nějaký záladžík. Zalagnutí. Přesně tak, Maser, to je to slovo. Místo zapípnutí, tak zalagnutí. Kdo v dnešní době pípá, hej. By se zdivil, kdo pípá. Kámo, víš kolik pípá youtuberů? Ty jsi spadnul, ty jsi koňo. Takže. Ne, nic, neřeš. Já mám ten svůj klacík. Máš štěstí, že nemůžu utíkat. A tam... Chceš maso? Je. Ne, promiň, já to vypínám. Au. Už se na to vyprdní. Jo, já jsem jenom potřeboval. Já nemám maso. Tak já pro nějaký... Jo, zeběhni do. Tak. Nejhorší je, že když máš tu farmu na ty endermany, tak já už mám třeba za chvilku, tak mám, že jo, 3 plný bed, než jo, enderperlí.
A to je dobrý. To je vlastně po 15, že jo? No, já mám ještě, že jo, looting na meče, že jo, já bych je mohl zabíjet rukou a takhle, že jo, všechny zabiju na ránu, mám- jakože... Kamo, víš, co mám já na meči? Maserka? Enchant nějaký. Já ti to řeknu. Já tam mám Fire Aspect 2, Sharpness 3 a Knockback 2. Pěkný. Já mám meč na mobe, že jo, já nepotřebuji zabíjet na mém serveru. Já jsem si mohl udělat takový nový, že jo, já mám smite, já mám smite 5, že jo, smite 5, mending, looting 3, fire aspect 3, unbreaking 3. Pan Easy, vítej a díky. Já zabijím jenom... Upozorňuji, nehraju jenom Minecraft, jo? Ej, hoši, kolik má klasický diamantový meč, jako... Myslím si, že nějak 2300, možná, já vím, že krompáč má nějak 1500, ale meč bude mít podle mě víc. Ale já myslím jako, že kolik má damage. Aha. Damage má, já nevím, Že jsem si možná všimnul. 500. 7, jakože 7 attack damage. Jo. Tak už Master- nepotřebuji jídlo. Kámo, dobrý nápad, hej, ty jsi chytrej. Čekej, hned to udělám. Už mám level 123, Jo. Jsi 124. teda za náma, já ti dám nějaký věcičky. Ale teď mi došlo, že paní si jídlo. Paní si jídlo, no to je taková cuketa nebo něco takového, že jo? Mám problém. Jo, já jsem u mě doma. Ne, kde jsem? Maser, já jsem na nějakým velkým stromě. Jo, tak to je toho, Ne, to není to je strom. patrona. Jste? Kde jsi? What the co? Škoda, že tady nemám mapu teďka u sebe, bychom se viděli. Maser! Dlubna to nebude. No. Maser, mám trošku problém. Mně se zdá, že pod naším královstvím nebo hradem, nebo říkej si tomu, jak chceš u té bejsky, prostě chápeš po tou naší. Aha. Mně přijde, že nějaký spawner nebo... Jo, je tam spawner, já o něm vím, ještě si pamatuju. Jaj, tady není místo. Maser, mě hoří střecha! Jo. Tak nemáš prdět. To byl Pepe. Hele, a nepřehazuj to na game mode, to jako z game modu na kreativ. Jo, já jsem tě jenom střechu. A už to dám zpátky. No, už si na to vyprdnil. Jo. No to pak laguje, víš. Já zapomněl, co to tu mám. Hej, víš jak byl Pepe? Jakože Pepe 1. No prostě Pepe, no. No, tak on mě obdaroval dárkem. Smradle. On mě tu dal, počkej, 1, 2, 3, 4, 5. On mě tu dal 5 enchantovaných zlatých kupáčů. Jo. Vlastně ten meč, co mám teďka, a ještě jeden meč. A dal mi nějaký dia. Předtím, než ho vykop. Já ho nechtěl vykopnout, on pak odešel No, sám. jako chápu, víš, že- Já jsem ho upozorňoval pořád dokola, to nešlo. já to chápu. Tak jste se jednou neschodili. No. Proti nikomu nic nemáme. Myslel, že všechno na Pepeho, já právě na nikoho nic nesvádím, že jo? To já, teda, ne, já ne. To nepotřebuju. Hej, jdeme se podívat k Pepemu domu. Ne, nelez tam. Takže andezit, granit. Jo, neboj, nebudu tam chodit. Aha, nebudu, už tam jet, jo. Ne, nejsem. Vůbec. Oh. Kámo, tu mám music boxy. No, nechci. On tu nic nemá. Vy jste mu to už všechno vyčorili. Ale můžeš se podívat na základně, prosím tě, jestli tam není už vypálený kámen. Kobl? Nebo co? Karamel? Ty ti dám karamel. O čem zpovídal? Briky, stone, Jo, briky, já jsem si měl karamel. bliky. Boj. Já jsem si šel pro prumpač. Tydy.
Mně se líbí, jak my vždycky někam jdeme a všichni spí. Jo, medvěde uhni. No. Já vím, kde seš, teďka seš u vody, To mi tady překáží. Já vím, je to koň. A mně došlo, že bych měl jít spát, no vidíš to. To bys měl, no. Počkej, co je slovo spánek? Spánek to je jako odpočinek. A to je co? To starý lidi neznají a ty taky ne. Nemám. Už jsem to prodal. Já vím. Ale mě míň jak tobě, já říkáš mi, že jsem starý člověk. No jasně, představ si dřívější dobu, ty. Už jsi byl dospělej, ti lidi se dožívali 30 let. Já vím. Jsem mladá urva. Urva. Urván. Urván ze svého vztahu. Ale řekl jsem to snad spizovně ještě. No, řekl jsi to slušně, aby to nebylo tak, jak to nemá být, no. Ale už to příště radši nepoužívej. Oni hrají jen hry, oni neví, co to je. Budete jenom mezi. Asi tak. Maser? Yeah. A jinak, Fifoušek si dělá srandu. Co? No s tím spánkem přece. Nechápu, o čem. A jo, spánek. No. Taková ta věc divná, jo. Že zavřeš oči a nestrkáš si tam sirky, víš. Jaký sirky o čem, ale... Jo, sirky! No. Tak ať mi není zima. Tak. Chápeš? Jo, tak. Ej, a šlama hodila heble. Temhle. Co, jaká šavle? Temhle. To je Fifouši, ty mě s tím sereš, ono se to začíná lagovat. Musím být sprostej. S čím? S tím game modem. Co dělám? A když já tam mám survival, já jsem... Já to vidím, chápeš? Já chápu, že to vidíš. Tak snad můj masérek nebude slepý. Pozor. Dneska jsem si nevzal brýle. Co snímáš? Herní brýle, ne herní. Jo tak. Já jsem z toho jednou koupil, já jsem rozbil hned Tak to si skoupil nějaký pitomý. Si koupil sluneční. Jo, oni mu nakecali. Oni měli takový zatmavený Ve Slavě, že? Ve Slavě byli. Jo, v Alze, víš, oni byli ve Slavě. Já to řeknu jinak. Ne, dobrý brýle, dobrý, herní. Ne, oni byli, ty byli byli napsaný jako, že Alza. No tak já jsem si je objednal, jo. Tady mě 120, protože, chápeš, 100. No a jak jsem si je objednal, tak mi došli úplně, takže jsem je nechal, takže jsem je no to je jedno. Takže jsem si je nechal. Ne, není to jedno, ale máma ti to nevěří. Prý lžeš. Slyšíš ji? Keca. Jde zabít. Já nelžu nikdy. Ok, možná někdy, ale tak. No, Večerka ona se pokakala. Podívej se tam, dívej, pokakala. Zkontroluj, dívej. No, tak to běž vybrat. Počkej, podívej se tam ještě, pořádně radši. FIFO, nechceš kartičky, tady nabízí jeden klučina v naší. Já tam chci hodit. Jdi do prčic. Promiň, já už fakt to nech. Masé. Jak on už... No to je.
Jsem bezdech. Jeden balíček za 10 kartiček Fortnite. Nechceš koupit? Místo cukru? Co? No, Fortnite kartičky. Nechceš koupit místo cukru? Kdo nabízí? Tady klučina na chatu. Ukáž, počkej. Hello, teď jsem vám skončil v hlavě. A mně došlo, že bych měl spát. Oni hrajou jen hry, jo. Ty si... Vytasí Pokémon. Masíruješ lidi. Ve večerce prodávají Fortnite kartičky, znáš to? Fortnite. On půjde Jeden balíček za 10 korun prodám. jako na... Ne, děkuji. Ne, děkuji, kámo, to zase nějaká čínská... To tiskneš doma. Ne, netiskne. To je klučina, který teprve půjde do školy na to, že ty jo nechodí do školy, tak píše dobře, ty jo. Když jsi tam přišel vrátit. Úterý. Bys tam jenom přišel, reklamace, prosím, pane. Ne, vemte si cukr. Cukr nemít, mi, pane. Maserko. A víš o tom, že mám... Co? Tak já to tady zastavím. Ty mě neposloucháš. Poslouchám celou dobu, ale nebudu moc mluvit. Ještě pozdě. Já ti říkám, že... Ti říkám... Ale kdybys tolik nakecal, jako nadělat tady v Minecraftu, tyhle, tak už to máme dávno hotový. To mi říkají pančaca... Pančat. Ano. To mi říkají pančaka... Pan účetel. Ančel. A mamka mi taky říká, že na tom učíš nějak... Teda... Želej Fortnite. Ne, nic. Já to... A co, jak se máš? Jo, jde to. Já to řekl... Tvůj děd? Ne, vůbec. Já jsem klidný člověk. V podstatě. To už se Jo. někdo musí dopálit, jako. Jseš Združ klidnej? asis. Jinak, to se musí zeptat někoho jiného, kdo o tohle má zájem, jo? Co tam No, nebo Galaxy Skin za 20. Nebo Fortnite učet Galaxy Skin za... 20 korun. A on si snaží... Kamu jasný, za 20 korun a kamu a pak ti naučte 20... Ne, on si snaží sestavit počítač, má 3000, má doma základní disku. Tak to mě mrzí. Tak ho nehejti, to jako pak- to se dá pochopit, že jo. Kamarád. Jo, pro mě. Já mám nějaký uhlí, ne. Není kamaráde. Jinak, No. Maser, prosím tě, mohl bys pro mě teďka něco udělat? Hej, proč to táháš takhle? Uděláš pro mě něco? Moment. Já počítám, co jsi to tady proved. Ne, prosím, to vyřešíme Ne, potom. to uděláš pro mě vyřešíme teďka. Maser, já se chci omluvit tomu No týpkovi. to se omluv. Ale musíš jít na Discord. Ne, on se přepsal za 2000. Se omluv teď. Máš šanci. Ale, ne, Master, to... Já ti pozvu na můj server, nebo já ti musím zavolat, musím mu to vyjádřit jinak. Já ti zavolám, zvedni. Tak mu napiš do chatu. Ne, Master. Ne, Já ti něco potřebuji strašně ukázat. to mi řekneš aby potom. to o mě věděl. Ne, já mu to budu, já mu to chci dělat, víš? Ale on třeba nemá Discord. Ale já to chci, Ježíš Master, ale já chci, ať ty to natočíš na ten, ať on Nenatočím, výjimečně to neudělám. Nedělám. Já to takové napíšu. Normálně mi to v klidu Jak se napiš. jmenuje? Má tam ovladač Když jsi PlayStation řekl, 4. že- Když jsi řekl, že 20 málo, tak 2000 Galaxy Skin je drahý, ne? Jo, slyšel jsem. Jo, čau, Asis. Jo, to je kámo. Kdož asi si. Bro,
No. A nejedno je ticho. Já vím. Přemýšlím, co ten týpek od... No, on je chytrý, tak to pochopí, hlavně nepíše po hladině. Nebo víš, jak to dopadá, že jo? Tohle chci. Já mám ten Galaxy. Hej, jestli mě teďka slyšíš, napiš mi do chatu, já jsem ten dobrý fifoušek, chápeš, ten, co rozdává ty hodným lidem všechno špatný, teda. Jo, asi. Nemá. No, jak si to vysvětlíš, prostě nějak, no prostě, zdar fifuj, no čus. Nemá. Jo, nemáš Discord, aha, tak, Tak mu to prostě musíš rozepsat, on si to přečte. hele, tak já mu to natočím. Tak co, už jste zabili Enter Dragona? Tady, Teda spíš, jo, toho tady draka. ne, Zabil jsem i Maserova draka. V kreativu, ne, tady Aj jsme ho nezabíjeli, ale na svém serveru v říši, co jsem musel uzavřít, protože jsem to musel platit a pak tam nikdo nechodil, tak tam jsem zabil draka sám. Takže tady. Kolik to je? Kámo, aby si věděl, že jsem fakt tak, tady jo, víš? Tak správně umí číst. Ti koupí skin ve Fortniteu. 3, 4, 5, Jo. 6, Chápeš, to bude vše. 7, Tak, 6. už teďka. Hej, já vím, že mě... ty podtržítko, já nevím, jak mu mám říkat, prostě ten podtržítko. A tak říkej ovladač třeba. Dobře, tak ovladači, tak prostě já ti pošlu. Okay, no. Já ti pošlu tady do chatu. Já ti pošlu odkaz na jedno video, jo. Pre na eBay stojí víc, že může dostat. Ale to můžou být podfoky, tady to máš jistý, když to od tebe někdo koupí z kluku ode mě. Pokud už to chceš prodat. Ale to se dohodněte mezi sebou, do toho mě netahejte. Tak, tady to. Tak, přesně tak. Vy máte tu... Vy nemáte 1.14.3 nebo jak je ta verze? Ne. Protože tam, že jo, to je docela dobrý. Já mám 1.11.4. Dobrou noc. Jo, hej, ne, nechoď. Ovladači, nechoď, já ti potřebuji něco. Ovladač. Podtržítko. Teda ovladači. Tak, dobrý. Hej, seš tu. Ne, tak se podívej na tohle video. Maser, so rád, že tu dělám reklamu. Je dobrý, výjimečně to povolím kvůli tomu klukovi. Zdrž bedvíku. Když to na skok, to nevadí. Díky. Proč to tam načítá? Jo. To se občas stává, chápu. Tak, bum. Co dělá Macek? Jo. Musím pomoct. Ahoj, jsem tu. Zdravím všechny. Bedvík. Díky Ahoj. moc. To si neviděl zbytek. Co? Jaký? Asi spíš... Nevím, Co? asi si. Staví. Já musím pomoct trošku. Jo. Kam to dám sem třeba. Čau, Fiboušku. Ahoj, Ben.
Bédo. Asi dám teďka strašně dobrou náladu. Jo, to je dobře. A co ty? Jakou máš Super, náladu? akorát, že Tak zduř. nemůžu, Ne, Péťa, jde. nemůžu mluvit. Bédo. Béďo. To tvůj oblíbený plišák. Oblíbený na záchodě. By the way, jestli ten plišák má telefon a sleduje Masera, tak to je celkem dost bohatý plišák, jo, ale... No, každý máme nějaký možnosti. Ty na Nouky by to možná šlo. Máš tu ovladač. Co? Asist? Jaký? Ovladač. Jo, aha, on myslí asi toho týpka. Já už to asi Tifo, dám. ty to nežeru už. Bédo! Tak. Jo, rád, aha. Tak, ahoj. Jinak vážení, já vás informuju o tom, že stream končí v 11 a jdu spát, nezlobte se, jo? Neříkej mi... Co? Nikdo ti neříká Jarda ze školy. Ze školky. Jo, promiň. No, kámo, ovládačku. Zorač, jak ti mám říkat. Já jsem pro tebe natočil video. Tifo, to je hezký ovladaček, to je jako ovladač a vláček. Třeba, mám to. Je mi To je pěkný. No, ovladačku, počkej. Jo. Ovladačku, počkej, já ti pošlu odkaz na... Já umíš krábe. To tě škrábe. To je ruka, nic jinýho. Či co? Maser, mě se to video vymáhá. Či co? To máš blbý. Počkej, já to najdu. Kde jsem to poslat? Tady, jo, Díky, přesně. máš mu říkat Jarda, tak dobře, Jaro. Dobře. Jarouši. Co je na tom, ty jsi zase kopretina, ty. Hej, Jardo. Aha, Jardo ze školky, pust si tohle video. Promiň, že jsem tě, že jsem... Dálo mi to celkem dost záležet. Těch 20. Někde jsi nějakou kopíroval, ty přes kopírku. Neokopíroval. Tak se na něj podívej. Ne, radši ne. Protože se někdy juknu, jste si vzpomenul všem. To je se... Jo, klidně pojď, asi pojď všichni. Pojďte všichni, budem hrát. pojď. Můžeš na disco, pojď si zahrát. Jo, pojď. A já vlastně čau. Dobrý, ne? Ne, nic. Ty už se nešňupej tu vodu, prosím tě. Nedělá ti to dobře. Jo, nemáš? Můžeš i přes mobil. Dobrý, já najednou plavu tak rychle v té vodě, že já prostě z toho vypadnu. Mhm. Z čeho z té vody? No. Kurak voda. Nice, už jsem tu špinavou vodu nabral do kyblíku. Jsi, ale ty nejsi... Co mi ne? Jak nic neokopíroval? Kopíruju. Já nekopíruju, díky. Není zač ovladačku. No, Minecraft, Budeme no. mít... Pojď na Discord a pojď s náma hrát Minecraft. Šiča... Šica. Co? Menšila. Já to tak, kámo, to je sičák, že ještě... To neumíš říct slovo sičák? Nebo to neumíš ty? To umím sičák. Ty čo? Ale já radši říkám teda, že seš kulíš. Kulíšek. To je lepší. Maser, můžu se tě zeptat? Nemám, už jsem tě prodal. Dobře, vysvětli mi, co tam dole. Máš tam tam nějaká hra jede, nebo... What? No, Ježíš. u tebe na streamu. Jo, to jsou reklamy, přes když já je budu takhle zobrazovat, tak po nějaký době dostanu nějaký drobný, takže si přispěju na ten procesor. Jo, takhle.
Zaprodej Maser. Ne. Tak jak to mám udělat, že jo? Víc to nepochopíte, vy to volenech. Máte to, když máte víc Kámo, placení. nejlepší kesek, jaký dělá Masérova babička. Počku, taky ne. Jako asi myslíš na můj? Tak jestli to tak pojď na Masérku, já ti klidně pošlu. Nemusí, iPina je napravo, lidi nevidí. Ale teď on je na tom. Už má něco řešit. Takže, Jo, už jde. super. Už nemám lopatku. Ahoj. Čus. Nazdar. Proč se smutnul ty hade? Nazdar. No dobrý, už se shodnul. Čau. To je malý hadík. To je malá hadička. Taková menší užovka. To z ní bude rodička. To je špatně. Ty tady. Hej Maser, já mám tu nejlepší fotku. Jo. Tak se na ní můžu... Přesně jak Jaroušek píše. Malý škrtič. Lol. Jo, mu je necelých 7, to je takhle vtipnej, to je dobře. Jen ti to zůstane. Počkej, co mu je se? No, půjdete prva do první. Kamo. To chci mít i já. Hej, tak si to přepiš. Počkej. Bacha na Kámo, to bylo mikrofon. Malý škrtič. Jardo, když ten mikrofon si dej kousek dál, tak ty tam byl záškrt. Já nevím, kdo to byl. Já ne. Nepřes, taky slyšel. Vezme a urve ho nebo už. Urve ho a vezme další hadici, jo. Kámo, to je jako reálně to, kdyby jsi vzal ten mikrofon A škrtil ho. a Co? Cože to meleš? já nevím, ty i rejpuješ, tak já budu taky rejpovat, jo? OK, tak to mu 5%. 8%. 7, 6. Hej, Jirko, No. tě na Ford o Omogolol veřejný, jenom na chviličku, jo? Maserko, Ano, můžu připojit mobil na tvůj můžeš. Pokud máš originálku, tak můžeš. Jestli máš kopii, tak tě to nepustí. Hele, já zatím jdu, já budu na tebe koukat. OK, v pohodě. Jo. Jo, čau, už jsme tady. On se mě ptal na Dauntless, víš, jakože co to je za hru, tak jsem mu to vysvětlil. Jo, Určitě. kam šel ten had? Hodicová. Malý škrtič. Polidíše. Škrtičová. To je malá úžovka. Polidíše. Já se nudím tak těžně obsidianu, že mám 38 obsidianů. Joši, víte o tom, že asi. To je asi si asistence. Nevím proč, teď jsem se začal dívat na The Walking Dead, za dobrý seriál. Jo, a viděl jsi Černobyl? Ještě tak se na to ne. podívej. Pustý. A viděl jsi, To vím, to je taky dobrý. a viděl jsi chčího. No tak. Je, Ne, žádný pardon, já Čau, to tolerovat ahoj. nebudu. To o Cože mě mluvíš? mluvíš? Jaký drby tady? Když slyšíte ho, já ho neslyším. Já Oh taky my ne. God. Na tom PC nejsou špatný. Špatně, Proč nemluvíš asi? jak jsi říkal. Ej, vy v té vaší verzi máte Ne, ty... já stavím ještě pomalu. Vy v té vaší verzi máte ty vylepšený PC? Aha. Jo. No, nice, jsou docela dobrý. Jo. Tohle. Už mám 46 obsidianů. Kam prostě asi sám. Člověk. Nebo ne divnej to.
Na tom PC nejsem špatně. Jak jsi říkal. Stavíš rychle, jako tady jede po dálnici. To je hezký. Kámo. Kámo. Ale tak v tom případě já stavím tak rychle, No. jak Mike Pan nabírá odběratel. Jestli ne, to je... Jak ono to je na Macka? Maser, co No, co je asistent? Máš někoho? Mám výrozu z Prý tebe. slyšíte mě? No jo. Já, jakože toho asistenta neslyším, nebo tebe. Nějaký. Mám Tohle ten se koukal mikrofon. jsem na YouTube a jo, slyším se. Ale rozhodně dobře. Mhm. Tam píšeš pod, No, píšu rychle. se potíš, Jo, Maser. to je pod, aby šla rychlejc. Ta voda. Aha. Ej, kámo, ten asistent divný. Ale Tady se bude připojovat, odpojovat, ne? Divný člověk. A tak co? Mě velká zábava těžit obsidian, už za chvilku budu mít stack. no. Hej, Maser, víš o tom, že s tebou se streameři? Nebo jakoby ti, co tohle, ti, co tě mají, jako ty, co máš na serveru, tak jsou z 90% streameři. Mě to nevadí. Aspoň víc odběratelů. Ne, o tohle mi nejde, ale tady. Jiří, a ty máš čo to? To je. Máš YouTube kanál? Co? Máš YouTube kanál. Mám, no. Se jmenuje Jirka z Joinet. Joinet. Zás? Joj, piš mi to prosím, mě to nechce. Počkat, tak jak to tady uděláme, tohle je špatně už. Máš to. Že bych to, ne, udělám to, tady to bude vypadat docela slušně, akorát musím odebrat tady ten blok. Jsi to napsal. Jo, ty jsi to napsal. Ježiš. Na stream. Ty jsi nabral tolik odběratelů. Ono to je, Postupně. trošičku těžký Tak. přemýšlet. Všichni víme, že Mejstr používá, že jo, subboty. Ne, nic takového, dřív jsem No, kámo, Však jo. ale když to napíšu, točil Stačí, když to rozklikneš, sorry, Mejstr. a Stačí, když klikneš pravý tlačítko na... já jsem fakt postižený. Stačí, když klikneš na ten, že jo, vedle té zprávy máš taky 3 tečky, to rozklikneš, že tam máš přejít na kanál. Já vím. dřív jsem točil let's play, takže jsem něco nabral, no. A všichni teďka povinně. Já chci jenom ať tady Jiří, protože on má jenom Jiří je myslím v Kolik? doporučených. 2. Já to vidím 2. Lol. To je book asi. Já jsem u něj viděl nějak 500 nebo kolik máš, ne? Aha. Ale to není můj účet, já mám, že jo, Studio Best, to můžu klidně No, přidat. takhle. Tam mám nějak 30. Tam mám i pár videí z Fortniteu. Hej, dělej, já chci vidět to. Ty chceš ten more, jo, na Vánoce. Kámo, Maser, víš, to přidali. Koho? Kámo, to neudělali. To přidali. Oni udělali, že ty můžeš udělat teď rasistický, ale oni normálně na YouTube udělali, že můžeš udělat černýho emotikon. A co je na tom? Studio bez duš? To je můj druhý účet, by the way, haha. Jo. Nebo Ale vážení milí, Studio Moon, jo? Nebo to je... Já se jmenuji Studio Best. Ale Jirko, budeš chodit tak, jak seš, jo? Dík. Jo. co mají za grafiku? Kdo? Ten Studio TV. Tak ti aspoň dropnu like. Ne, vem ho zpátky, já chci aktivní lidi, ne tohleto. Ček, jenom like. Ale to je podvod. A já podvody netrpím, To není je? podvod. Jep. Já tam udělaný tak, že já jsem dostal u Bedgana jsem dostal, že jo, permaban kvůli jedné věci. Tak jsem se založil, nebo jakože prostě to nemůžu nic psat, tam to nemůžu ani nějak smazat, to nejde. Co? Pro mě Jirko, že tě přerušu. Hej kámo, ten Jirka, to je Jirka Král, kámo.
Jo. Jako reálně. Normálně Batgun má se nový video. Tam bude mít za chvilku 500 tisíc odběratelů, bude mít. Kámo, já vím, že to je nějaký tvůj kamarád, ale vysvětli mi, proč se... Tak já si dej nevím, do jestli to- ledničky, jo? Já nevím, jestli to je fakt nějaký tvůj kámoš, jo? Ale proč nějaký typ jmenuje Fifi Lian Čel? Hraje na čelo, ne? What? To neřeš. Tam. Ne. To jsem našel kde? No, v tvých odběratel. Jo, to je jeden sápek, on byl u Moona. V videu. Jsem s ním hrál Fortnite před velkou dobou, v první sezóně. Ty máš to... Pší. Můj kamarád. Master, teď se nesmí. Ne. Vážně. Spolkoličku. Master, já vím, že se stejně budeš smít. Já se nesměju. Já se jenom culujem. Já se jenom usmívám. Můj moc hodný bratr. Mhm. Kamarád? Kamarád nebo bratranec, to je velký rozdíl, jo. Hodný bratrancový kamarád. Master, podívej se na ten YouTube kanál, který jsem skoro. Nemůžu. Až Potom. potom. Hej, Master, máš CS? Ježiš. Já mám. Já ho mám od... Jo, mohli bychom se zahrát s Mizrem. Jo, taky to Jedna ve jedničky. ani náhodou. Kámo, to bys dostal bys přes AVP. To si radši s váma zahraju tu svoji mapu Hide and Seek. Jo, a taky potřebuji stavět na hotelu Hide and Seek. Dodělávat interiér, tak. To počká, nejdřív CSko. Mi nebudeš přikazovat, jestli si dám knedlíky nebo chleba. Tak si daj vajíčku. Si dám jogurt. Ne, dělám si srandu. Dal bych si jahodovej. Že ona to zbourala, já ji trefím, ty vole. Lukem? Slovem. Ne, tak to se možná odrazí. Mhm. Hej, kámo, jsem se teď tak strašně lekal, že odebírám od Růvačka. Vydal nějaký video. Jesk, konečně jsem za chvilku. Háno, tak Už dlouho jsem, za chvilku budu mít vás taky toho obsidianu. dlouho jsem takže nehrál nice. CSGO. Si budu moct postavit dům z obsidianu. Jo. Sorry, že jsem ti skočil do No, to řeči. děláte pravidelně. Jsme zvyklí. No. Trošku. Jo, mně chybí lopatka. Jakože nechtěl bych tady tohle ničit stykem. Ty všechny obsidiany, tak a 33 obsidiany ničit stykem. Tak. Zkus to zbourat, ty. Já jdu zabíjet ryby. Mám hlad. Pojď sem. Mám automatickou farmu na kuře, tak který, no na kuře, který nefunguje. Jo. Jo, protože tam je láva, která zabije i to kuře a jakože to kuře, že jo, je uvařený, ale on to spálí, že jo, protože nevím. To prostě ani se to neobjeví tam, to se nespálí. Jsem se teďka spálil taky ve vodě. Já jsem si dal blbý nick Aha. a já jsem neměl u sebe žádný věci, já jsem si myslel, že mě někdo zabil. Ale 124 expů by jsem blbě těžko, jakože blbě zháněl. Sice mám jakože Ender farmu, ale trvalo by to trošku Jo. díl. ale kuši takhle ne.
No. Se něco vysmál. Škoda, že to tady nejde srovnat. Ne, že bych mu poslouchal, no to nevadí. Ale kolu si spíš na noc nikdy nedávej. A proč? Protože jsi hyperaktivní a pak chodíš na záchod a bolej ledviny. To je lepší dát si šťávu nebo čaj. To je, když si nedáš právě těch sirek moc do očíš. Pak už, už chceš celou sirkárnu. A to jsou když... To je nejlepší ta elitra s rachydlama. Někdo. To byl for. Se můžeš podívat na můj kanál, na můj profesionální snipe hunt. Ten, když vyskočit. To je takický hlas. Já jsem v jednom videu, to má na 400 000 odběratelů, teda zhlédnutí. A nejvíc já tam 9 a mluvím jak nějaký kid. To je nejvíc. To nevadí. Já mě to nejvíc štve, ten hlas. Jo, já měl hlas, mě ještě v 25 lítal, takže vím, o čem mluvíš. Takže si tak, no. Je ten medvěd mě tady prudí, vypadni, kámo. To je dobrý nápad s těma sirkama. Ne, nikdy to neskoušej, to je jenom for. Neber to vážně. Já jsem se někdo by jsem se nedal do očí, jakože sirky. Tefe. Si vypíchneš oko. No a to mě to přišlo úplně nepříjemný. Ježíš, vy jste to nepochopili ani jeden, nebo co? To jste úplně teďka vygumovaný. Jo. Aha. Tak si vemte fix a namalujte se. Já ale nevím, jak se maluje, když jsem vygumovaný. Máš jenom oči vygumovaný. Tak nic nevidím. Máš hlasy jak Jarda Jarax. Neznáš ho, neznám ho. Já ho znám. Dobrý den, právě jsme dokončili tady tu stěnu, ano, budeme pokračovat s dalším tím, ježiš, jak se to jmenuje. Já jsem si vzpomněl, teďka se na mě něco portlo. Kuželem. Tak Vácel, vyhni. Vyhni. Jdeš na stranu. Děkuju. Díky valom, díky. Jedem. Združ Marty, vítej. Lopatka, ano. Jops, to jsem nechtěl. Tak jo. Takže. 1, 2, 3, 4, 5. Počkej, teďka jsem to udělal blbě, že jo? Ne, jo. Furt domácí. Lopatka do oka. Nebo se říká drátem do oka. Ty všichni avkujou, já jedinej pracuju, to je zvláštní. Zajímavé. Jež docela na prd hosting. Ani ne. Jako kde se ženou 1000 zadarmo. Na hosting. Mám tam ještě nějakého moderátora, že by to zobrazil?
Jste normální? Jste tam hoši? Ten týky už palikán dozit nechci. Já to sám. To zobraz od Smartyho, jo? Akorát je na moderát. Máš? Mám? Ne. Jo. Jardu? Jiří? Já nemám moderátora. Fakt ne? Teď jsem tam napsal, že nemám. A nemám tam ani modrýnek. OK. Nic. Tak Jirko. Šup. Zobraz to od toho Martyho Jiří. Dík. Jako jak zobrazit. Normálně to, co tam je, že jo. Jestli ne, tak můžu zkusit. Ne, nikdy nic takového neskoušej, to jsou fakt frky. To není pravda. Jo, už mám toho. Ty jsi tady za Jirku, nebo co? Ne, to jsem tam teď napsal já, jakože aby jsem viděl, že mám moderátora. Kde je FIFA? Tady není teď. Dobrá, tak máš moderátora na Minecraft, jo? Nastalo. Pokud bude pokračování. A tak jo, co pak jo? Jo, takhle s tím drátem, to nikdy nedělím. Takže. Kolik tam tady má? No. Třebu diorit. Tohle nechci. A nebo bych to mohl dělat. To nestačí, jo. Já mám další table. No, co to je dobrý? Radši to zkus... No nic takovýhle věc, takový věci nikdy neskoušej, to není... Jak se to říká, že to prostě jde. Teče, voda teče, mám lásku teče. Černý dobrý vody mají, když si zaspívaj. To řečelí, no. No co? Přece nebudou zpívat bílý, že jo? Špinavý. Řece. Vezmeš teďka ani nejčistější je černá voda. Vím, jak lidi všechno zničili. Jako neberte to, že to nějaký rasismus, o tom se ani nezmiňuju. Já se bavím o vodě, jo. Neříkej, že bude konec. Jo, bude. Pak máme hlínu. Tak, super. Našel jsem to. Ne, já jsem teďka můžu, máme portál k, jakož do Endu, že protože tam máme tu farmu na Endermany. Já vždycky, když se chci opravit věci, tak tam jenom zajdu, že zabiju tam 50 Endermanů a mám všechno upravený skoro. Až na luk, tam jsem se nemůžu dát operamu nebo lemendy. Třeba nějakou podporu spíš tady, jako taky. Takže já to udělám ze sandstone, snad to půjde a bude to vypadat slušně. Já vím, že už je podobně. Takhle. A takhle. 16 to nebude stačit. Jestli chceš, už můžeš jít, přesně Marty, no. Tak. Třeba to bude vypadat blbě, tak to udělám pak jinak. Jinak vážení, já budu pak dělat ovčárnu.
Vždycky ustřihnu vlnu, ale mi to tam spadne a dojede mi to až do bedny. Ale nevím kdy. Pokud jako to bude mít 100, tak je to jasný, bude další díl. A tak. Jej, mám level 125. Jo. Jej, a já ne. Tak jo. To nechceš. To nechceš, to si koupíš. Mně stačí, když se dostanu do endu, že jo, tam mám kousek, mám že hned farmu na té endermane, že jo, zajdu si tam a mám teďko všechno opravený, plus mám level 125. Že jo, už mám 2 plný, jakože doma u sebe mám 2 plný ender pearly, protože už jsem to nemohl přenést v shulker boxu. To je... Takhle to bude vypadat lépe. Za tu dobu, co tady jsme, tak mám 33 ironů. Z Iron Golem farmy. Chceš mi to doručit express poštou sem do Minecraftu, co? Tak jakože poštovní by stál třeba jakože 30 ironů. Já ti za to pošlu jednoho vesničana. Tak doma mám na tu Iron Golem farmu trošku víc vesničanů. Já si nestěžuji, jeden bude stačit za takových staků, tyjo. Jaj, tady není uhlí. Dáme českou vlajku u té farmy. Vážení, nevíte, na co to je? Já se na to budu muset pak podívat, tyjo. Akorát jsme ještě nenašli biom na to, Nechci pavouka. Jo, prej, jestli nechceš pavouka za to. Pavouka ne. Pavouka ne. To bych ho možná tak zabil, bych dostal maximálně tak string. Z villagery můžu dělat výhodný obchody. Jednu pšenici za 1 emerald. Prej bohužel je prodáno. Prej zdarma ti ho donese, klidně. Má asi talentuj. Talentuj v tenkách. Takže já bych potřeboval písek, a to nejbližší písek je až tamhle. Lamy nám utekly. Kačer Donald. Jak byla? Nemáte rádi pavouky, já proti ním nic nemám. No tak já taky nesnaším pavouky. Jako kdybych viděl velkýho, tak ho asi ne v leku, ani ve steku, ale tak ho zabiju, jak se to říká, reflexně. Pán Vičkou, ne, nohou bych ho zašla. Já bych ho chtěl já bych ho chtěl sebrat, ale prostě když bych se nechtěl nechat sebrat, tak ho prostě efektivně zašlápnu, aniž bych chtěl, že? Se mi stalo s myší. Já jsem přines dřevo. Chudák, myš. Ne, ale já přines dřevo domů. A ona byla, to dřevo bylo týden venku, blízko k té bedince. Pak vylezla, když jsem vyrovnával, že jo, a ji chtěl chytit. Tak provodole bude napsané a tak, jen tak na ten YouTube, já jsem jeho netopejrek. No a já jsem ji chtěl chytit, že jo, a ona se nenechala, tak se mi zvedla automaticky noha a bylo. Hop. Jo. Delfine, nech mě bej, jsiš. No, já jdu udělat výhodný obchod s villagerem. 20 vítů za 1 emerald. Tak jo. Které bych ho musel najít. Jo. Teď jaký to byl, že jo? Koukáte na Raumena, nevím kdo to, co to.
Roman. A jo, rameno, neznám. Ups. Fuj, je moc vedro, musím si to sundat. Hm. 12 emeraldů. To je možný, jo. Yes, mám silk touch, přesně dobrou. Lidi nemají co dělat na YouTube. Sorry, ale je to pravda. Jsou sprostí. Neříkám ty dobří kluci, že jo, nějaký. Je to tak, Jirko? Jo, někteří jo. Ty si to nemůžeš pamatovat, když YouTube bylo normálně, že jo, že se nedostal jsem každý a... Já jsem se díval na to, jak Mafia Poutrol zápky ze streamu, že on sdílel. On to úplně nadával. Jo, ten cápek z ty ciziny, na toho, na koho to bylo, na PewDiePie. Ne. Že Mafia Poutrol jednou cápka. Takže... Že trollování malého děcka na streamu nebo nějak tak. On ho nasdělil všem a řekl mu, že mu nefunguje mikrofon a pak je, že ještě k Fety Army, že Fety říkal, že má kvalitní tvorbu a nasdílel. Se nedělá, ale... Jestli byl zprostý, možná bych to udělal, jako bych ho upozornil, že to, ale... Nedělá se to. Už by musel být tak jako humus. Víš, jak to myslím? Ne jakože humus, ale prostě, že místo pusy by měl kanál. Tak. Nevychovaný spratek, jak se říkalo za stara. Nic neumí, ale otvírat pusu jak kanalismus to umí, no. Já budu streamovat na YouTube. To musíš říct tatínko, jo? Ať to máš všechno v pořádku. Já na Twitchi. Ne, pokud ti tady myslím... Od kolika tě? Na Twitchi od 13 a tady myslím od 15, právě si ztratil muk respekt. No, tak mám 13. Akorát kdyby jsem to neřekl, tak podle hlasu bych mohl být 15 nebo 16, takže bych mohl streamovat klidně i na YouTube. Co je muk? Marty, co je muk? Tak si počkám. Ne, já takhle, já ti to vysvětlím, Jardo. Když řekneš tatínkovi, tak můžeš mít dohled. Jo můj. Ale já si dělám srandu, abych to nikdy neudělal, prosím vás. Když řekneš tátovi, budeš tam mít rodičovský dohled, tak můžeš streamovat normálně v pohodě. Až ti bude 15, tak to bude, tak řekneš teďkovi a i tam rodičovský dozor vlastně zruší a už budeš normálně happy. Be happy a tak dále. A to tam může dát i klidně on, ten dohled. Ne, to musí s tačkovým dohledem. Tam musí být ověřený iniciály, víš. Kreditku. Ne, kreditku ne. Jakoby, kdy se narodil, jeho občanka, jeho táty. To je dobře. Chovej se k lidem slušně, oni se budou chovat taky. Někteří teda si pak uvědomí, že to bylo zbytečný, že byli sprostí. Musíš poukázat, že se ti to třeba nelíbí. Tak to nemůžeš. To takhle nejde. To bys byl zloděj. A za další bys nemohl mít YouTube kanál. Tak. Jo. Tak já se vrátím, ale mi to na chvíli stačí. Trošku. 32, já to by mohlo stačit. Tak pláv. Myslím si, že ani diamanty už nepotřebuju. Máme už 56 diamantů. To ani nevypotřebujeme. Marty používám jenom addony. Žádný mody.
Já mám už taky klasický Minecraft. Mody ti zasekají Minecraft. YouTube nebude zkoumat, kolik mi je, ale bude, neboj se, už to přišlo v platnost skoro. Teď už, já jsem dospělý a musím se učit znova nové věci, jako. By mohlo stačit. 2, 4, 6, 8 tady. Jsou nový pravidla, ale je to hodně zpřísněný, takže bude to, myslím, od 23. nebo kdy. A když mi není 15 na YouTube, tak můžu natáčet videa, nebo Jo, ne? můžeš, ale s dohledem rodiče, aby tam měl prostě svoje iniciály, ověření a tak dále, tak dále. Tak to je... Je to kvůli tvojí bezpečnosti a co se všechno děje, že jo. Takže takhle. Ono dobře, dřív to bylo taky tak, akorát, že to tam nebylo ustanovený. Tak to je špatný, teďko nebudu už moc rád s kým, jakože s někým customkem, protože že jo, většina lidí třeba tak je méně než 15. Ale že jo, ten dohled tak asi budou mít, pokud budou mít více odběratelů. Takže... Nazdar, 420, ty jsi trapka, no. Já vím, aspoň, že jsi to přiznal, hezký. Kluci, zatleskejte mu tam na chatu, díky. Jo, to je špatně. Ale dík, že se zastavil. Ty kamarád hraje Fortnite? Jo, hraje. Já jsem chtěl akorát říct, pokud budeš v pohodě, nebo jsi mít nějaký problémy, třeba i když streamuješ nebo točíš videa, tak ti to nechaj. Víš? Jakože já teď nehraju Minecraft nebo něco, ale... Jenom klid, přesně tak. Ukážu komentáře videa. To radši dneska necháme Marty. Takže... Co já bych ještě tady dodělal? Tamhle to nedodělám. To ať si to klidně prdne. No, jo, dělám tu stěnu. To není špatný nápad. Zdrž najlaj. Nála. OK. Takže. 1, 2, 3, 4, tady to musí pryč. Jdeme se do toho, jo. Počkej, já ti to dám zobrazit. Ať se naučí chování, nebo bude zabanován příště. A mluvit a psát hlavně. Koukám, že asi chodí do první školky, ne do školy. Tak tohle to pryč, tohle to sem. Jo, tohle to pryč. Takhle. Víte co, je mi jedno, co si děláte v soukromí. Jestli si vytíráte nos svýma prostýma slovama, tak si je nechte v nose. Nebo ve svých hlavě, nebo v zadku. Ale nebudete mi tady urážet moje publikum, moje diváky a hlavně sami sebe. Pokud potřebujete, tak vám klidně poradím, kam si máte dojít, abyste se naučili vyslovovat a psát slušně a všecko. Tímhle dokážete akorát, že patříte do kriminálu někteří. A budete rádi, když si koupíte chleba v budoucnu, protože se nechcete učit. Tak budete mít prdlajs. Tak asi tak. Takže tohle si schrastím dohromady, ať to nemusím přihazovat. Tady to jsem chtěl ještě jeden a pak pojedu dozadu. Nevím, že lopatky docházejí. Co děláš? Ani písek. Jo. Takhle.
Super. Jestli dívám na můj jakože YouTube kanál. Na videa, to bude nejvíc. Od kdy hraju? No, Počkat. cože? Tady se mě Marty ptal, od kdy hraju. No první byl Minecraft před x rokama, počítačovej. Něco, co děláš zase? Něco s kotelníkem. Takže jsem to dlouho nehrál. Měla 1.4.7 s modama, s klukama. Jsem znal a znám. Teď z toho takhle. Ještě o jedno dozadu. A jinak aktivně jsem to hrál zhruba rok, nebo jak dlouho. Pak s dětskama, mimo stream a tak. Přece cca čistý rok, no. Mody ti zasekají Minecraft. Ale já nemám mody, aby mi to zaseklo. Jako klasickým jo, to je jasný. Tak, tady. Já vím, jak to myslíš v pohodě. Já hraju 1.7.10, no to je hrozný. Je tak zasekaná, to je v základu. Než ona se načte a s těma modama, to je, si to abyste měli počítač od NASA a dvakrát. Takže říkal jsem jeden a dozadu. Tak. Přemýšlel, že bych možná videa natáčel na YouTube. Jo. Protože tam je ping, jakože to nebudu mít žádný ping, to budu mít klasický. No, tam jde spíš o ten upload, jenom jakože nahraješ video. No pak si to akorát bude nahrávat No, dlouho. a nesmíš ten prohlížeč zavřít. Bylo to v pohodě. Já jsem měl s modama něco speciálního, to vím. Takže to bylo úplně napadet. 1.7.10. A to už je dlouho. Už. Jo. Tak. No. Briky mě došly skoro. Jo, to stačit nebude. Ups. Upsa jednoho. O, pozor. Že vážení. Já to vidím asi následovně. Něco jsem udělal, kluci taky. Macek ten už odešel. První plošinu tak nějak mám rozestavěnou. Tady zhruba taky. Jak to bude vypadat dál, vám zkusím říci. Já jsem vydal na YouTube, že Fortnite rozbitá hra. Fortnite? Že jo, já jsem byl v tom, jak se tomu říká, já jsem byl že nakrát jednice a pak na mě naházal klingry a mě to zabilo přes stěnu. A to bylo nějak ve 4. sezóně. A teď jsem byl úplně nejvíc naštvaný, já jsem měl úplně mega dobrý toho. Aha. Co tady zůstalo, hoši? Vaši a dívky nevidím, a vy taky ne. A já hledal písek, tak to ještě dodělám. Fantastičně. Tak jo. Než tam vyjdu, tak bude 14 dní po. Pojď. Jako neříkám, vanila šla dobře, ale s modama, když jich tam máš nějaký 180, tak to je horší a to máš našlapaný třeba počítač. Tak. Jo. No, už se to začíná rysovat. Ten táborák tam nemá chybu. Takže vážení, já se s vámi pro tento stream loučím. Děkuji, že jste tady byli celou dobu. Pokud budete chtít, tak přijďte i na něco jiného. Zítra nás čeká Battlefield, ale nevím, jaká bude kvalita. A pak dejme tomu, se uvidí. Jo, Spider-Man ještě bych nezapomněl. Když na něj někdo hodí klinger, stačí čilpnout a postavit střížku. Je jako skrčit. To by bylo všechno. Moc krát děkuju za všechno. Třeba i za sdílku a tak dále. A přijďte, pokud budete chtít.
Zdůř, dobrou noc.